Takže vítejte lidi, já jsem Pauli a tohle je první díl našeho nového gameplay z hry Kerbal Space Program. Přesně tak, opravdu mám velkou chuť si tu hru zahrát, doufám, že vás to bude bavit, protože tohle bude zábava. Já jsem totiž naprostá lama v této hře. Já mám ve skutečnosti hlavně teoretické znalosti, žádné, ale praktických znalostí mám málo, takže to bude sranda. Bude to hromada vypouchnutých raket a hromada failů. Určitě se máte na to těšit, tohle bude zajímavé. Takže, já bych řekl, že to můžeme pustit. Takže výborně, sem můžeme napsat mé jméno. Proč sakra ne? A trošku se podíváme na nastavení. Trošičku bych si tady s tím pohrál, opravdu jenom malinko. Protože ku příkladu, určitě nechci tohleto. Protože když už nějakého kosmonauta zabijeme ve vesmíru, tak se nesmí vrátit. By nás ještě strašil, bam. Určitě nechcem. Tohoto si necháme zapnuté, protože já jsem noob a budu to všechno likvidovat. To určitě... Tohle asi nechám všechno obyčejné, výborně. Takže můžeme jít na to. Wow, už se opravdu těším. Jsem strašný noob, ale doufám, že to zvládnu. OK, takže jdeme na to. Jdeme na to, máme ty krásné naše začátečnickou oblast. Vlastně to je jediná oblast, ale je trošičku nevylepšená. Budovy budou potřeba vylepšit. A taky na začátek bych vám asi mohl říct, že mám pár módů nainstalovaných, který trošku lepší tuto hru. Za prvé, mám tady tenhle ten alarm clock, který vám bude pomáhat hlavně v pokročilé fázi hry, ne zrovna teď, proto ho nebudu extra vysvětlovat. OK, to se dostaneme potom. Potom tady máme toto stage recovery, což je výborná věc, která v podstatě šetří peníze víceméně, protože když vypustíme nějakou raketu a dejme tomu, že třeba boostery postraní, dáme pryč, prostě spadnou, už je budeme potřebovat, vyhodíme a dáme na ně padáky, tak oni spadnou na zem a získáme některé peníze z nich zpátky. Výborná věc. Potom další věc, kterou tady máme, kterou uvidíme při letu, takové okýnko, které nám zobrazí, kdy můžeme udělat nějaký pokus získat nějakou vědu. Velmi dobrá věc. A potom ještě jedna věcička. Tady mám nainstalovaný MacJab, což je věcička, která v podstatě říká úplně všechno, co potřebujete vědět. To je výborná věc. Takže ale každopádně vrhneme se do hry. Potřebujeme si vzít nějaký kontrakt, aby jsme získali nějaké peníze. Takže určitě budeme chtít odstartovat naši první raketu. A určitě budeme chtít získat nějaké data okolí Kerbinu, což je v podstatě země tady v této hře. Potom, aby jsme opustili atmosféru, tomu se určitě dostaneme a aby jsme udělali orbit kolem Kerbinu. Určitě ne v tomto díle, ale to nás taky čeká. Takže já myslím, že se můžeme jít pustit na to. První loď v uvozovkách bude v podstatě, kam hodíme tohle tu věcičku, třeba sem. A bude v podstatě tohle. Tohle je v podstatě všechno, co na téhleté lodi bude. Nic se nad tím dávat nebudeme, tohoto loď nebudeme ještě nikam pouštět. A hodíme tam tyhle ty kukanistry, což je věc, která se používá na vědu. Tohle bude v podstatě všechno, co použijeme. Pojmenujeme to nějak strašně epicky a strašně začarovaně. Třeba X1A. To je jako tajné jméno. To je strašně důležité. A bude tam... Jeb. Bude tam Jeb. Why the hell not? Takže, teď se vlastně podíváme, k čemu tahleta loď je. Když si říkáte, ta loď nemůže ani lítat, pane bože, proč stavíš takovouhle kravinu? OK, tady je důležité vědět, že my nemáme v podstatě nic ještě odemčeného a potřebujeme získat nějakou vědu. Což získáme asi úplně naprosto jednoduše, když ta loď se dá krásně takhle s ní pohybovat. Takže zkusíme tohle. Vezmeme si tohle. Bam. Máme tři vědy. OK, zkusíme s ním pohybovat, víte, jak to krásně jde. Takže dáme crew report, launchpad, nice. A ty můžeš vystoupit zatím. Ty vystup, EVA, výborně, teď jakože letíme, dobře, hezky spadni, ale se jako zvedni, kemo, děkuju. A dej si EVA další, ok, moment, my nejdřív musíme F-ko, my to nejdřív musíme uklidit, ale ten jeden musíme dát uklidit, tohle ten jeden experiment, který jsme udělali. O, dobře, a ok, nějak se tomu nechce, nechce tomu fungovat tak, jak bych přesně chtěl. Ne, nastup. Bam. A nastup. OK, výborně. Máme naše experimenty. Máme hromadu dat. A můžeme se kousíček posunout. Posuneme se kousíček na trávu. Doufám, že tohoto sebe počát jako tráva. Nějak té lodi to vůbec nevadí. Ty je prostě úplně jedno, co se s ní děje. Ona je šťastná, že může někam letět. A tady Jeb je taky šťastný, že může letět v vozovkách. Takže jsme tady. Uvidíme, kde jsme teď. Prosím, ať se to počítá. Je to furt launchpad. Museli bychom se dostat až někam tamhle. To potrvá asi trošku delší dobu. Ale OK. Proč? Co taky proto neuděláme, že ano? Můžeme udělat tohleto.
Time warp. Můžeme to trošku zrychlit. OK, musíme tady trošku zahnout. OK, to nebo úplně nejlepší. OK. Pojď, funguj. Vypadá to, že jsem to rozbil. Ne, dobrý, to půjde. Potřeboval jsem to tady jen také trošku zahnout. A OK, můžeme pokračovat. Hezky se valíme. Valíme. Proč jsme se zastavili? Něco se mu tady nelíbí. OK, tady se pravděpodobně zasekl. Nevadí. Zasekl se. Znamená to, že už asi dál nepůjdeme. Nevadí. Každopádně máme nějakou vědu, jen tak jsme se zkusili trošku povalit. Why the hell not? Takže kolik jsme získali vědy? Prosím hodně. O, 23. 23 vědy, to je dobrá. To je velmi dobrá i začátek. Otevřeme si basic rocketry. Získáme nějaké motory a nějaké palivové nádrže. Výborná věc. A určitě i engineering. Získáme tohle na letadla. Tohle to je na vědu. Výborná. Výborná věcička. Potom máme anténu a decoupler. Výborně. Máme zároveň ještě 13 vědy. Těsně vedle. Ještě kousek nám chybí. OK. Já bych řekl, že teď možná bychom ten kontrakt přijmeme. Ještě ho neuděláme. Ale každopádně trošku odstartujeme nějakou naši první raketu. Dejme tomu, že tahle ta raketa, kterou teď vytvoříme, bude opravdu jen takováhle jednoduchá. Hodíme si sem ten decoupler, což je věcička, která v podstatě oddělí určité části od sebe. Moment, ještě ne. Zapomněl jsem, že máme tohleto Science Junior, což je v podstatě další úžasná věcička na vědu. Uděláme nějakou takovouhle raketu. Why the hell not? Pojmenujeme to trošičku jinak, dáme tam Bčko a nesmíme zapomenout na padák. A taky nesmíme zapomenout to trošičku udělat správně, aby to všechno fungovalo. Tohle vypadá naprosto správně, ano. Já myslím, že to můžeme jít do toho. Tahle ta raketa už poletí. Já bych chtěl doletět někam, kde můžeme získat nějakou další vědu. Tudíž já bych rád doletěl, tím směrem je moře. Takže, první start naší první rakety za 3, 2, 1, teď. Tak to by bylo asi všechno, co jsme měli, protože tady jsme udělali chybu. Oh yeah. Takže, revert flight. Ještě jednou. Tady vidíte hned první chybu, kterou jsem udělal, pravděpodobně už na mě řvete, jak jsem to zkazil, protože jsem sem zapomněl dát nějaké palivo. Wow, dobře já. Jak se mi tohle mohlo podařit? To nevím, to jsem tohleto hru ale opravdu párkrát hrál. Věřili byste tomu? Tak, tohle je ono, já jsem si možná spletl ten Science Junior s palivem. OK. Fail, nevadí. Start naší první rakety, verze 2. 3, 2, 1. Teď. Oh yeah, my letíme. Ne? Okay, evidentně se do té vody nedostaneme, ale ano, dostaneme. Výborně, získáváme nějaké kontrakty, které jsme splnili, nějaké, které jsme dostali na začátku hry. A vypadá to, že se dostaneme akorát do vody. Můžeme se zbavit tohoto, můžeme se zbavit tohoto. A teď honem, bychom měli asi pravdě... OK, tady ten morpin nefunguje. A tady funguje výborně. Přesně tady nám to říká, co všechno můžeme udělat. Čup, výborně, máme všechno. Tebe si hodíme sem. A asi si tě také loknu a nechám si tě tady takhle, ty jsi dobrá věcička. Takže nějakou vědu jsme získali. To je výborné, nebo jsme se trošku proletěli v podstatě. Nějaký kontrakt, na ty se podíváme za chvilku a myslím, že bychom možná mohli vytáhnout padák pro jistotu, aby to Jeba nezabilo. Bam. Rozhodně bych nerad o Jeba přišel. Jeb je přece ikona této hry. Padák je venku. Padák je venku, ještě kouříček a roztáhne se plně. Výborně, koukám, že pěkné, Jeb to přežije. Výborně. Náš první oficiální let dopadl. Na to čekávání, dobře. Okay, zpomalit, zrychlit. Dobrý, výborně, my můžeme mít další pokusy. 4 vědy EVA. A my můžeme vystoupit, aha, výborně. 0. Aha, vím proč, musíme totiž udělat tohle. Uiii. Pojď do vody, pojď si zaplavat. Teď si vem, 3,2. Chytí se? VA? Ještě jeden? Ne, dobrý, zachráníme teda nejdřív Jeba. Nechce se mi ho dávat pracně do té rakety, tak ho radši zachráníme samostatně. Má u sebe 8 vědy, to je dobré, a zachráníme i tu raketu. Která u sebe bude mít dalších 32 vědy. Wow, nějaké peníze se nám vrátily. A kontrakty splněné. Rychlost 150 metrů za sekundu, 3000, pěkné.
Pustili jsme naši první raketu 5000 a data z Kerbinu 61 000. Wow, máme hodně peněz. Další kontrakt, který můžeme přijmout, je jenom udělat orbit Kerbinu. Přijmeme to, dostaneme nějaké peníze, jednou to uděláme. A každopádně máme 55 vědy. Určitě to využijeme. Tohle to se hodí, další motor, booster, další nádrž pro palivo. Bereme. Kolik to stojí? Myslím, že si můžeme vzít oboje. Tady máme, vezmeme radši tohle, začneme tímhle. Tady máme heat shield, tudíž až se budeme vracet z atmosféry, výborná věc. Další padák, který budeme moct zachraňovat naše boostery a všechny věci, které vypustíme. Výborně. A bereme i tohoto poslední, stability. Tudíž decoupler, tentokrát na boky, na boostery a nějaké základní aerodynamické prvky. Takže, proto, aby jsme se dostali kousíček dál, budeme potřebovat ještě určitě tohle a určitě tohle. Takže to je 45, 45 a 45 vědy. Hromada vědy. OK, takže tady jsme koukali před chvilkou. Takže bychom měli vypustit něco, co aspoň opustí atmosféru. Co vy na to? Dáme tomu jméno C. A v podstatě to kompletně předěláme. Je pravda, tohoto tady teda necháme. Hodíme sem. No, víte co, zkusíme už takovou věc, která opravdu bude funkční i pro budoucí lety. Hodíme si sem také jeden fuel tank, hodíme si sem také jeden motor. Tak a sem hodíme také decoupler. Tohle je jedna část naší rakety. Nevím, jestli jsem tam hodil heat shield. Tady pod tím musí být heat shield. Tohle už se možná bude vracet skrz atmosféru. Tak, nádhera. A tady pod to naházíme další paliva. Tak ještě pár paliva pod to naházíme. A hodíme tam hezky další motor. Zatím sem nebudu dávat na okraj žádný boostery, necháme to prostě a jednoduše takhle. Ovšem, určitě musíme, padák máme, výborně, musíme použít nějaké křídelka, protože aby to trošku lépe letělo. A určitě bych chtěl vyzkoušet tyhle ty padáky. Vidíme, jak to krásně funguje, takže hodíme padáky sem a myslím, že budeme potom třeba, tohle to se taky potom bude dělit, myslím, že se toho bude taky dělit, takže OK. Takže nejdřív zapálíme tohle, tyhle ty padáky se rozdělají až tady, zapálíme tohle, tyhle padáky, tohle to se rozdělá, tohle to půjde takhle a tohle to se taky rozdělá. Momentík, jo, tohle by ve skutečnosti mělo fungovat přesně tak, jak si přeju. Je to tak? Ne. Tady mi totiž chybí ještě jeden decoupler, přesně tady. Tady mi chybí ještě jeden, pod tím heat shieldem. Takže zapneme motor, otevřou se tyhle padáky, ne, otevřou se přesně ty druhé padáky. Takže zapneme motor, potom tohoto se oddělá, otevřou se tyhle padáky, zapne se další motor, to můžu dát jenom takhle sem, zapne se tenhle motor. Potom se tohleto oddělá, zapnou se tyhle padáky a je to výborné. Takže, Jebe, jsi připravený na další let? Doufám, že jsi připravený, protože tohleto to bude epické. Wow, jdeme na to. Takže tahle ta raketa je připravená letět. Bůh ví kam, zapneme SAS, tudíž vyrovnávání našeho letu. A Jebe, jsi připravený? Ano, jsem připravený. Takže, výborně, děkujem ti za odpověď. Takže tato let startuje za 3, 2, 1, teď. Nahoru! Nechtěl jsem mu, ale letíme. Je to moc těžké. Je to těžké to dostat nahoru, ale snaží se to. Ta raketa se snaží, ten motor není úplně nejvýkonnější, ale jedeme. Výborně, Jeb je šťastný, jak můžete vědět. Juhu. Všechno vypadá přesně tak, jak má. Ano, tady tě, opravdu tě tady chci, abys tady zůstal, Kemo. Tady musí zůstat, abych věděl, kdy budu mít k dispozici nějaké experimenty. Ty prostě leď z hůru. Tady máme nějaké naše kontrakty. Jak smíte vědět, některé se plní v průběhu. A prostě my letíme. My kašleme na všechno, kašleme na fyzikální zákony, letíme prostě a čistě vzhůru. A výborně, opravdu rychlost je neskutečná, 1/4 kilometru za hodinu. Ano, to by bylo špatné, za sekundu. To už je lepší.
A už je čtvrt kilometru za hodinu. By bylo rychlejší, kdyby jsme šli. A už my letíme naprosto nádherně, plníme všechny úkoly, bam. Takže jak můžete vidět, dáme, wow. Hromada úkolů, plníme je. A už se nám podařilo zapnout další fázi naší rakety, která už nepotrvá tak dlouho, ovšem i tak letíme stále výš. Oh, výborně. Dostali jsme se někam, takže můžeme krásně použít tady hromadu výzkumu, bam. A myslím, že můžeme i tohoto vyhodit. Šup, vyhozeno. A můžeme se podívat, kam že to vlastně až letíme, do jaké výšky. Letíme až do výšky 72 kilometrů. Wow. Ovšem, my jsme udělali v podstatě všechno, co jsme potřebovali. Věda už je všechna vyřešená. Tudíž, my čistě teoreticky můžeme zrychlit čas. Počkat si, až vyletíme úplně nahoru a začneme opět klesat. Protože v podstatě ta mise už kompletně splnila úkol. Dostáváme se do vesmíru, za chvilku začne hrát hudba. Pokud se nepletu, měla by za chvilku začít hrát hudba. Teď se dostaneme mimo atmosféru. Ojojojoj. Můžeme udělat další tady test. 10 vědy. Ano, hudba hraje. Ojojojoj. Už ne, už jsme to trošku zrychlili. Už se opět vracíme zpátky do atmosféry. Tak, musíme se trošku naklonit, aby jsme přežili průlet zpět. Oj, to jsem nechtěl, jsem si padl na tyhle ty hromadu kontraktů, který jsme splnili. 11 věcí tady máme pro nás, wow. Tak tady koukejte na náš heat shield, tady ta ikonka 200 z 200. Jdeme se modlit, aby to přežilo. Pravděpodobně nebude se menší problém. Letím, vracíme se do atmosféry při nízké rychlosti. Takže to všechno dopadne dobře pravděpodobně. Až se budeme vracet z měsíce, jestli se někdy budeme vracet z měsíce, to bude trošku větší problém. Ovšem v současné chvíli vypadá všechno dobře. Kam padáme? Vypadáme v podstatě úplně zpátky. A my jsme vlastně letěli jenom rovně. To beru, to zní jako fair nápad. A výborně, začínáme se trošku pálit. Ovšem vypadá to, že to nebude žádný problém. Dobře. Žádný problém to ani nebyl, počkáme ještě chvilečku. A padák ven, výborně, můžeme vypnout SAS. Už to je úplně jedno, protože náš padák už nás krásně donese domů. Těsně vedle kosmického centra. Takže šup. Šup. Hezky pokračujeme, hezky jdeme. Blížíme se, už jenom kilometr nad zemí jsme. Zpomalíme to trošku, opět na jedničku, aby se nahoru nestalo něco nepředvídatelného. Krása, padák se rozbalil. A 10, 7, 6, nádhera. Dostatečné. Můžeme opět hru zrychlit, aby jsme se dostali na zem rychleji. Tak, teď pro jistotu zpomalíme. O můj bože, proč se tohle stalo? No tak, tohle to se stát nemělo. Fuck. Tohle to se opravdu stát nemělo. To je škoda. Víte, kolik nás tohle to stálo vědy? O můj bože. Evidentně jsme nepřistáli úplně nejlépe a bohužel nás to bude stát velké množství vědy. Získali jsme pouze 39. Což je škoda. Nějaké peníze jsme zachránili a máme hromadu peněz ovšem. Víte, nějaké části se zachovaly naší rakety. Tady získáváme hromadu peněz za plnění úkolů. Wow. Hromada peněz za plnění úkolů. Bohužel ten jedna velká část vědy, asi 20 vědy nebo kolik to bylo, bohužel k nám s náma neputovala. Bohužel zemřela na cestě. Nevadí. Spíš vadí, ale OK. Jedno z těch tří si vezmeme. Co to bude? Basic Science. Dostaneme baterky a teploměr. Tady dostaneme MagJab, což by bylo úplně úžasné. A tady dostaneme obří fuel tank. Volím si tebe. Tak, výborně. Volil jsem si tebe. Doufám, že to byla dobrá volba. Ale každopádně to bude pro dnešní díl všechno. Já vám moc děkuji za sledování. Pokud se vám tato série líbí, určitě dejte like. Velmi potěšíte. Já se vám loučím a těším se příště. Takže zatím.